Čau, tady Wendy. Mám pro tebe otázku. Rozumíš, co znamená, když Čech dělá to? Nebo to? Nebo to? Jestli ne, tak se dívej dál, protože tohle video bude o českých gestech. O gestech, která dělají Češi. Tak jdeme na to. Like and subscribe, it's important for us. And for more, go to Slowcheck website, Patreon or our office in Brno. Ahoj, čau. To je mávání. Můžu mávat, když někoho potkám, čau, jak se máš? Nebo když se loučíme, když odcházíme. Tak ahoj, měj se hezky, mávat. To je super, to je dobrý, perfektní. To je špatný, to je katastrofa. Palec nahoru, palec dolů. To je skvělý, to je moc dobrý, to je bomba, to je pecka. Můžu to říkat často o jídle, ale taky o situaci. Bylo to super. Ty jsi blázen, ty jsi magor, ty to nemáš v hlavě v pořádku. Co si myslíš? Ťukat si na čelo. Ťukat si na čelo. To je čelo. To je ťukat. Já nevím. Nevím. To je pokrčit rameny. To jsou ramena. Pokrčit rameny. 1, 2, 3. We ordered 3 glasses. We ordered 3 glasses. That's the Check. 3. The other looks odd. Češi obvykle počítají pomocí palce. To je palec. A děláme 1, 2, 3, 4, 5. Chci ti dát facku. Facka, to je facka. Chci ti dát facku. Chceš se prát? Chceš se mnou mít fyzický konflikt? Prát se? Držím palce. Držím palce. Přeju ti hodně štěstí. Hodně štěstí. Držím palce. Ticho. Psst. Ticho, potichu. Já jsem blbá. Něco jsem zapomněla. Udělala jsem chybu. Ach jo. No jo, jsem frustrovaná. Ach jo. To je protočit oči. Protočit oči. Jakou knihu budu dneska číst? Tu. Když si vybírám mezi variantami, dělám to. Já mám dneska tolik práce. Tam bylo takových lidí. To je šok nebo zdůraznění. Tolik, hodně. To je rezignace. OK. No jo, no. Co mám dělat? Mám nápad. Mám dobrý nápad. Ne, to nemůžeš. To nejde. Ne. Co? Špatně slyším. Neslyším tě. Ještě jednou. Pojď sem. Nebo pojď sem. Tak? Nebo tak. Pojď ke mně. Pojď. Kyš, kyš. Kyš, kyš. To je dost specifické gesto.
Dělají to děti, když chtějí říct, že ten druhý je horší nebo něco neumí dělat tak dobře. Kyš, kyš, ty neběháš tak rychle jako já. Kyš, kyš, ty mě nechytíš, já jsem rychlejší. Kyš, kyš. Googlovala jsem, proč to děláme a co to znamená, protože jsem nevěděla, co to znamená. A asi, pravděpodobně, to znamená strouhat mrkvičku. Strouhat mrkvičku. A nevím proč, ale teorie je, že mrkev vždycky byla hodně levná a ten špatný člověk, který nemá peníze, tak může jenom strouhat mrkev a nemůže jíst dobré jídlo jako maso nebo něco drahého. No, takže špatný člověk jí levné jídlo a ten lepší mu ukazuje, ty musíš strouhat mrkev, ty nejsi dobrý jako já. Kyš, kyš, kyš. Tak, na zdraví. Když si připíjíme pivem, tak často zvedneme sklenici, ťukneme si s ostatními, potom ťukneme sklenicí o stůl a potom pijeme. Nevím, proč to děláme, ale skoro vždycky to děláme. Takže na zdraví, na stůl a do pusy. Tak, to byla česká gesta. Napiš mi do komentáře, jestli máte ve tvé zemi stejná gesta a znamenají to samé, nebo možná nějaká znamenají něco úplně jiného. A znáš ještě nějaká další česká gesta, na která jsem já zapomněla? Protože tohle video 100% není kompletní. Určitě děláme ještě víc gest a možná nějaká znáš. Napiš. A jestli tě zajímá víc o české kultuře, o tom, jak vypadá český život, co dělají Češi v normální den, tak určitě sleduj náš Instagram. Protože na Instagramu má každý den jiná lektorka Slouček a připravujeme pro tebe různé kvízy, ankety, fotky, videa a tak dále. Spoustu materiálů, ze kterých můžeš poznat nás, lektorky, ale taky Čechy obecně. Co máme rádi, co děláme v takové normální pondělí a tak podobně. Tak se měj hezky, mávám ti na rozloučenou a těším se příště. Čau!